spoustu textů, který jsem si měl pamatovat. Tak jdem na to. Je to trochu o něčem jiným, tak se nechte překvapit. Ano. Potlesk! Potlesk! Samozřejmě, pojďte. No, tak se přichystejte. No, na co máte? Na svatnici. Ale pojďte radši na brosiče. Máme krásnou figuru. Dovolíte si nás. Sníte vám prstidle. Ale určitě. Počkejte. Je tady nějaký teplo, měl bych se vyslat. Já vám pomohu. Fakt ani! Máme zrcadlo, pak se vidíte to, vypadáš jak debil. A zůstali jsme tady sami umělci. Dobrý den, 350 přestávce, kam se vám postavit a jak to chcete. Ano. Ona je trošku špiclená, rodiče dělají pomoc. Trošku povolí.
Výborně. Tady mladý to umí, ještě trochu LSD a presně umělec. Já kdybys chtěl, tak trochu mám, jo. Abych si dal podepsat. Tak tady máš. No. A to bude z dnešní hodiny uměleckého kreslení vše. Vítám vás opět u našeho pořadu, který matuje střední školy. Dneska se nacházím v Turnově, nádherném městě přímo v srdci Českého ráje. A právě tady sídlí střední umělecko-průmyslová škola a vyšší odborná škola. Škola, která se může pochlubit nejen 130letou tradicí, ale i tou nádhernou secesní budovou přímo za mnou, která byla postavena v roce 1909 až 1910. V žádném případě to není jen tak, protože město Turnov má velice dlouhou historii a vlastně právě u této historie už tady na území města Turnova existovalo mnoho dílníček, většinou rodinných dílníček, kde se brousil kámen. A to byl tenkrát polodrahokam nebo skutečně drahý kámen. Co je to? To je taková dračí sluj. Než jsem poznala Jauveis. Nové Jauveis, vložky z jemného bodláčí. Pojď, mistře. Do vašeho domyslené. Vítáme vás. U našeho pořadu. Škoda Pořadko. neskusit. A dovolte, rádi bychom si tady s mistrem vybrali jednoho spolníka. Vlastně dva. Každý jednoho. Jo, já si můžu. Vyber si. Dovolím si nějaké situace. Já nemám brýle. Krištofa. Nemáš brýle? Nemám, já bych řekl, Tak že... já se jdu podívat. Já bych si... Proč děláte, že tady nejste? Já vás vidím. Tak, pojď tam. Prosím. Děkuji. Já ti tím nějaký odlehčím kníra, jestli chceš. Dobrý, tak ti prosím. Račte, ale vidíku na naše pódium. Mistře, vy si běžte vybrat dívku. Já tedy... Já mám docela vkus, no.
Veroniko, nějakou takovou... Jsi vybívaný. Nějakou prsakou. Pravda. Dominiko, předstup. Dominiko! A jiný dvě sestry, pojďte k nám. Tady. Vojto, užij sílu. Užij sílu. Haló? Hola? Dominiko? Jak jsem si podobný vyspělý, to je neuvěřitelné. Pojďte nahoru. Vy se usmívej. Ono to zase spadlo. Tak já jsem to taky mohl. Moment. A usmívej se. Římani. No, tak to byl takový kulturní tampon a pokračujeme dál. Takže my jsme si pro vás připravili, škoda to nesmysl, že máme pod Třebicí, takový kvíz a máme někde nachystané otázky. Ale ano. Poprosíme ještě za oponou, aby nám někdo dodal pisátka, protože první úkol, že ano, je... Nakreslit. To uvidíte. Obrázek. Já to mám jak nějaká tuška? 2 tušky, prosím. 2, to je jako 1 a 2. Oni se jako nemůžou moc rozpůlit, že ano? No. Tak ale, tak. Všechno jednou přejde, starý přes přechod, že ano, no to znamená. Takže my vám dáme úkol. Kam na to rodiče chodí? Je to docela měkký, ale no. Takže my si vylosujeme z kouzelného kapsáře babičina. Ty už losuješ. První úkol nakreslit. Nakreslit? Ano. Nakreslit. Máte na to kolik jim dáme? Minutu. Půl minuty. Já bych dala 20 sekund. 20 sekund. Nakres tam vzadu. Ano, vlastně má jeden úkol, to nakreslit. Ne, jinak. Takže, Davide, nedělej, že to neumíme, když to umíme. No, takže. Musíme to říct stejně. Takže, Vojtěch a sestry mají nakreslit Vojtěch sexbombu. Dominika smradlavou pusku. Davide, jo? No, německy to dáme, potvin. Tak jdeme na to. Takže aby... 3, C. 2, C. 1, teď! A pojďte! Ano, teďka další. Davide, teda mistře. My máme jeden
ten papír na třepu. Tak počkat. Vymyslíme si nějaké otázky. Vymyslíme si. Na místě. My si je vymyslíme. Jo. Takže, máte na to jenom 5 sekund. 5. Dělejte tam prostě nějaký pozadí vzadu, takový to ať to má efekt. Na piano, prosím. Daniel, na piano, zkouška. Děkuji. První otázka. První. Dáme někoho košele. Já budu dělat vždycky čárky, ty si taky dělej čárky. Když odpovíš správně, uděláš si čárku. Mě ti nepodá. Ano. Předem prohrál. Jsme nestraní. Takže, jdeme na to. Pojďte. Napiš nulu římskými číslicemi. A pojď napiš. 1, 2, 3, 4, správně. Zatleskáme mu jeho porodu. A já mám jednu čárku. Jak by se euro jmenovalo v Africe? Prosím. Já na tak sázel. Tak mi řekneme tu správnou odpověď. Co si myslíš? Já si myslím, že euro v Africe. Afro. Afro! Jdeme na další otázku. Takže, pane Vojtěch, na 2 rukách je 10 prstů. Kolik prstů je na 10 rukách? Tady máš prstičku na 5 sekund. 1, 2, 3, to je 5. Co mám si napsal do chránění za 7 sekund. No tak dám teď. A Dominika dostane čárky za každou svoji sestru, že? Ne, já nenadu. Tak to je ovšem tutovka. Jaký je ovšem rozdíl mezi evakuací a ejakulací? Evakuace je, když někdo se musí evakuovat. Evakuace je, když někam pryč z budovy. A evakuace je, když muž vyvrcholí nebo žena. Při sexu třeba. To bylo velmi názorné. Já bych jenom... Na tuhle otázku máš 3 sekundy. Co udělá had, když se dostane do nohy? Já bych já nevím, co s tím mám dělat, no. A to je snad jasné. Každý, když se kousne toho nohy, tak to bude bolet. Vyhada. Vyhada, tak mu dáme čárku. Teď opět řekl bych, že máme čas. Na ně poslední otázka, taková společná. Budou se střídat. Vyjmenujte co nejvíce vyjmenovaných slov poka. Každý jedno. A kdo? A pojďte trošku podpořit. To zase není slyšet, že jo? Taky dáme čárku. Ne. Tak tohle. Římani. Děkujeme našim vítězům. Všichni jsou vítězové, děkuji. Škoda to nezkusit, no.
Můj bože, nejde to vyndat! Nemůžete v autobusu usnout? Využijte tento úžasný sprej. Kuk na něj. A koukněte na výsledek. Vážené publikum, uvítejte naše kolo štěstí. Kolo štěstí? Prosím, jednoho odvážlivce. Jo, naše Pamela, kde máme ceny? No Pamelo, rychle, pro ceny. Bezva. Tak třeba pane, paní, někdo. Pojďte někdo, třeba vy. Vypadáte sympaticky, zrovna vy, pojďte. Tebe. Smí, prosím. Aha, já do prdele. Tak, pojďte si roztočit naše kolo štěstí. Já bych mě to nezůstala ruka na něm. Když vy se chováte jak mrtvej. Tak dobrý, ne? 69. No. Teda. To je poloviční cena. Tady jednu máte. Tak, pojďte další, máme tady ještě spoustu cen. Tak třeba vy máte pěkný afro, pojďte. Tak, přistupte blíže, Ježiši. Prosím, pojďte si chytněte si a tečte. Ty brďo. Ještě jednou. Tady nám padá kolo štěstí. Tak pojď, ještě jednou. Ksirácka. Musím vás pochválit, máte 90% cenu. Máme tam někde tu 90. Tak a potlesk. Tak další. Tak třeba ty, Páťo. Ne? Tak Áňa. Áňa bude. Jú. Tomáši. No pojď. Pořádně oplácni. To něco svědčí o vašem účesu, pane. No, to vám hned řeknu. Vyhráváte letenku na Bahamy a tu si musíte vyzvednout až po představení. Tak děkujem všem.
Žádám potlesk ještě jednou.